to je co? To je neuvěřitelné. 72 metrů v průměru. Současná výška 16 metrů. A až tohleto celý monstrum zvednem, tak to bude výška 32 metrů. Celý lahvarenský biznis je o tom, jak vzít 50-100 litrů vzduchu a obalit ho ocelí, která má vynikající vlastnosti, a používat to potom pro skladování vlastně tlačených technických plynů. Čili to je celý biznis, který vlastně prochází od mého začátku jako až do dnešních dnů. Tlaková bezešvá ocelová láhev se to jmenuje. Stejně jako v celé Evropě, také do života obyvatel českých zemí hluboce zasáhla v první polovině 19. století průmyslová revoluce, která zásadně změnila charakter obcí, jichž se dotkla. Z bezvýznamného feudálního městečka se Moravská Ostrava se svým okolím záhy přeměnila na moderní průmyslové velkoměsto. Rozhodující podíl na tom měla malá vesnička Vítkovice, kde vznikl železářský závod s nejdokonalejší výrobní technologií té doby. Souvisel s tím mimo jiné také projekt stavby železnice, která by spojila hlavní město rakouské monarchie Vídeň s nerostnými zdroji na severu země. A protože na tak velkou stavbu bylo zapotřebí mnoho materiálu, zrodila se myšlenka vybudovat ve Vítkovicích moderní železárny. Autorem obou těchto projektů byl Franz Xaver Riepl, profesor vídeňské polytechniky. Pro svůj záměr získal Riepl bratra samotného císaře, olomouckého arcibiskupa Rudolfa Jana. Ten svým dekretem zakládá v roce 1828 ve Vítkovicích první pudlovací pec v Rakousku, která nese jeho jméno – Rudolfova huť. Tímto datem začíná dlouhá historie vítkovických železáren, skutečný příběh hutnictví a strojírenství. Od roku 1843 jsou Vítkovice na dalších 30 let spojeny se jménem Rothschildů a jejich sláva a prosperita rapidně vzrůstá. Později spojují Rothschildové své síly s rodinou Gutmannů a společně zakládají jeden z největších průmyslových podniků Evropy – Vítkovické horní a hutní těžířstvo. Zlatá éra Vítkovic je však spojena především s tímto mužem, Paulem Kupelwieserem, který se v roce 1876 stává novým generálním ředitelem. Nejenže Vítkovice povznesl mezi největší ocelářské giganty v Evropě, ale také jeho architektonický a sociální program byl unikátní. Krátce po vzniku Československa na železárny těžce dopadla světová hospodářská krize. Nabírat dech začaly až od poloviny 30. let, ale to už se pomalu blíží druhá světová válka. Ihned po okupaci Československa nacisty byla veškerá výroba zcela zaměřena na dodávky pro německou armádu. V srpnu 1944 byla pak Ostrava včetně Vítkovic postižena náletem amerických bombardérů, ale i tuto katastrofu železárny přežily. Po válce dochází k rychlé obnově a zároveň ke znárodnění československého těžkého průmyslu. Po nástupu komunistů k moci jsou Vítkovické železárny přejmenovány na železárny Klementa Gottwalda a trh se orientuje především na země sovětského bloku.
Probíhá rozsáhlá investiční výstavba a z Vítkovic se postupem doby stává největší strojírenský podnik v celé republice. Po listopadu 1989 začíná nová éra celé naší společnosti a stejně tak i Vítkovic. Potřeba železa se podstatně snížila, svou roli sehrály i ekologické důvody a tak 27. září roku 1998 se konal poslední odpich na vysoké peci číslo 1. Po 162 letech definitivně skončila výroba surového železa. Vítkovické pece vychladly a obrovský areál se stal kulturní památkou. Vyvstala otázka, co dál? V té době panoval názor mezi památkářema, že úplně nejlepší metoda, jak tohle to všechno zachovat, je metoda posledního dne. To znamená, jak dělníci dostanou padáka, nebo jakmile odejdou z toho území, odloží rukavice, odloží kladívko, odloží kleště, nebo já nevím co, tak v tenhle ten okamžik je to národní kulturní památka se vší autenticitou, která k tomu patří. Do té doby na Národním památkovém ústavu představa, že by jsme zdemolovali stavby v národní kulturní památce, byly nemyslitelné. Tady byly chladící věže, byla tady kantýna, bylo tady spoustu černých staveb a muselo se to vyřešit tak, že všechny jsme museli znova zkreslit, v zásadě vyřídit na ně stavební povolení, potom na ně jako zkreslit demoliční výměry a zdemolovat je. Museli jsme je odstranit, protože si bylo jasné, že tady tyhle asbestové stavby tady nemůžou být. A to je to specifikum právě této oblasti, že tady se tvoří některé věci nejenom tím, že se něco staví, ale tvoří se taky tím, že se něco odstraňuje. Pec nečoudila, pec už byla chladná, že jo? Plynojem byl vypuštěný a všechny ty technologické aparatury byly zbaveny své funkce. Lidi odešli. To je hrůza, že jo. To člověk může vidět jednou, vyfotí to, ale já bych se do takovýhleho panoptika už nikdy nechtěl vracet. Se nám podařilo za těch 10 let přesvědčit vlastně všechny zúčastněné v tomhle procesu, jo, že musíme tady mít nějakou vizi a ta vize, kterou jsme tady představili, že tady vracíme život, že to není místo na výrobu surového železa, ale že to je místo pro žití a pro běžné lidské konání, že se tomu se musí přizpůsobit, čili v zásadě zachováváme tu některé ty věci, ale některé, které jsou zbytečné, musí prostě pryč a v zásadě tím se tvoří vlastně ta nová architektura. Když jsme řešili s Ministerstvem kultury některé věci a nebudu jmenovat pana náměstka, byli jsme spolu na obědě tady v hotelu Atom a on mi říká, pane Světlík, neříkejte, že budete něco šrotovat, jako jo, říkejte, že budete řízeně odstrojovat, čili od té doby opravdu řízeně odstrojujeme a je to v naprostém pořádku a nic nešrotujeme. Mě ta úloha začala zajímat teprve tehdy, když jsem pochopil, že pan majitel, pan továrník, tady nechce se zabývat jenom nějakou romantickou konverzí těch staveb. On podnikal. V první řadě podnikal. Vyráběl. Proto se rozhodl pro způsob zachování, ale ne už takovou metodou posledního dne, ale velmi křehkej a docela bych řekl riskantní způsob. Uchovat tu materii, především uchovat geny a loci a posunout to někam úplně dál do budoucna. Ne,
dneska vzdělanost lidí nebo jejich rozhodování o tom, na jaký obor půjde, je zcela katastrofální. Celý systém nám generuje zase nezaměstnatelné, spoustu nezaměstnatelných absolventů středních a vysokých škol a já si myslím, že v zásadě bude představena ta technika takovým tím způsobem, že ta fabrika není jenom o tom špinavém kouřícím komínu, ale že to je úžasné dobrodružství, že to je projekce, že to je matika, že to je fyzika, která je vlastně zábavnou vědou, že to je prostě něco, kde se dá s ním strávit život, že se s tím dá i dobře uživit. Tak si myslím, že tohle představení toho průmyslu je potřeba a to nám dneska v České republice zcela zásadně chybí. My říkáme, že dřív to bylo město nebo území modrých límečků a teďkon to bude území bílejch límečků. Se vší úctou k bílým límečkům i k těm modrým. Když se v Česku řekne Ostrava, tak se ozve Horník a Hutník. Doly se tady zavřely před mnoha lety a samozřejmě dneska daleko razantnější jsou zaměstnání typu strojírenské obory a IT obory. A já si myslím, že to nahrazení toho Horníka a Hutníka tím ajťákem a strojařem si myslím, že to je budoucnost Ostravy. Tam, kde svítí světlo na vysoký peci teďko na tom modelu, tak je historicky dolní oblast Vítkovice, to znamená vysoká pec nebo vysoký pece. Proč dolní oblast Vítkovice? Protože teréně je dole, proto dolní oblast Vítkovice, pod dolem hlubina, kde se vědělo, že je výborný koksovatelný uhlí. Zároveň dostatek vody, protože pro tavbu železa je potřeba hodně velké množství technologické vody kvůli chlazení vysokým pecem a tak. A v podstatě jenom, co nebylo úplně v dostatečné míře, byla ta železná ruda. A tudíž se vědělo, že i do budoucna, že ta železná ruda se bude dovážet. Jestli jako já mám vzory, tak mám vzory vlastně ve svých předchůdcích, protože tady byli super špičkoví manažeři, třeba Paul Kupelwieser, který předběhl svou dobu možná o 100, o 200 let, který prostě ještě rok před svou smrtí napsal spisek, kdy kritizoval rozpad rakousko-uherské monarchie a v zásadě vlastně popisoval vlastně novodobou moderní Evropskou unii. Čili tady opravdu byli lidé, kteří byli nadčasoví a byli prostě uměli to v té době vlastně udělat velmi moderní, velmi špičkové manažersky a tady si myslím, že je třeba se podívat do historie Vítkovic a tam je spousta moudér a je třeba je akorát umět číst. Ten Paul Kupelwieser, který vlastně učinil to zakladatelské dílo vlastně nesmrtelným, ten vlastně v té druhé polovině 19. století k tomuhle tomu všemu přidal obrovský sociální program, který spočíval v tom, že se začal zajímat o potřeby dělnictva, že věděl, že když dělnictvo má využívat, že mu taky něco musí dávat, v podstatě dávno před Baťou, že se vyplatí pro něj stavět byty, že se pro něj vyplatí, pro dělnictvo tedy, vyplatí stavět základní školy, dokonce mateřské školy. Ve Vítkovicích vznikla snad úplně první mateřská škola na světě. Že se vyplatí starat se v té oblasti o kulturu a tak dále. Jo. Čili ty dolní Vítkovice nejen, že měli velký štěstí na toho zakladatele, že to byl prozíravý čin, ale měli velký štěstí ještě na další pokračovatele toho odkazu. V zásadě dneska mezi kapitalisty jsou dvě velké skupiny. Jsou to budovatele a dobyvatele. Že? No, tak já se počítám mezi ty budovatele a musím říct, že o budovatelích se, když pominu sebe, tak se téměř nepíše. Jsou to desítky, stovky podnikatelů v Ostravě a na Ostravsku a samozřejmě tisíce, desetitisíce v celé republice. Já si těch lidí vážím podstatně víc, protože něco dělají, investují, zaměstnávají lidi. Jo, a to si myslím, že to je to pozitivní.
pozitivní věc, jako, čili z tohoto pohledu, když se podíváte dneska do tisku a do novin, tak vlastně o těch tam nic se nedočtete, tak když si dočtete o těch politicích a o vlastně dobyvatelích, tak opravdu nic pěkného vám se nenapadá. Čau, přišel po té akumulátory, s těma prekvapil, dobrý den. Nějak jako prekvapil, tak co je? Stojíme nad dolní oblastí Vítkovic, v podstatě v tom jádru hutní výroby, bývalý teda hutní výroby s návazností teda na důl Hlubina. A teď jde trošku možná o to, jak popsat tu vizi, protože tohle z toho území v podstatě jako průmyslový závod nepotřeboval nic jiného než jednu vstupní bránu. A protože má se tohleto území proměnit v oblast, která bude běžně lidem přístupná, tak jde o to vymyslet dopravní připojení, jak pěší, tak motorovou dopravou a i tramvajovou dopravou a spojit ji s centrální oblastí Ostravy. To, na čem stojíme a na co se díváme kolem sebe, není nic jiného než chemická aparatura, že jo? Zvětšená do obrovských rozměrů. Čili udělat z průmyslový továrny takovýhleho charakteru město s nejvyšší hodnotou, jakou může mít a dostane jí tu nejvyšší hodnotu, to je to nejtěžší. My jsme zahájili takovou tu rekonstrukci toho kulturního dědictví, rekonstrukci zámku, kde teda vidíte ještě tu pozici zámku, kdy měl ještě tu rozhlednu. Tehdy ten zámek nebyl obklíčen těma velkýma průmyslovýma stavbama, čili pan ředitel, když si vyšel na půdu a vlastně vyšel si na svoji rozhlednu, svoji osobní, tak hned viděl, co kde pracuje, protože byl to jeho zároveň domov, zároveň hostinský pokoj pro své nadřízené, kteří čas od času přijížděli z Vídně, rodiny Rothschildu a Gutmannu, čili jako mohli se na to podívat, co jim funguje, co jim nefunguje a potom případně koňmo, případně pěšky si mohli do těch provozů zajít podívat. Zámeček vzniknul vlastně už v 19. století v době klasicismu právě za uřadování toho pola Kupelwiesera. Protože bylo potřeba už někde vytvořit stan generálního ředitele, to nebyl zámeček Rothschildu, to, že se říká Rothschildův zámeček, Rothschildové snad tam byli, nebo někdo z Rothschildu tam snad byl jednou, a kdo ví, jestli byl uvnitř. Je to vlastně sídlo generálních ředitelů Vítkovického holdingu. Já se musím přiznat, že jsem si říkal, to je věc, která by se nemusela dělat úplně první. Ještě když jsem úplně prvně se s panem Světlíkem setkal, tak jsem si říkal, proč ten zájem o tuhle budovu je tak veliký. Říkal jsem si, je to z toho důvodu, že on tam vlastně chce bydlet nebo nějakým způsobem tu reprezentaci si tam zajišťovat. Pak jsem zjistil, že ne, že to samozřejmě taky, protože je to potřeba. Ale v první řadě to znamenalo vlastně obnovení toho tradičního místa, kde seděli generální ředitele po všechno to období a že bylo potřeba si sem znova sednout a tohle z toho místo obsadit. Pravda, že když si člověk stoupnul na balkon zámečku a ještě tady nebyla tahle budova, tak dohlídnul až na ciferník plynojemu, který ukazoval stav plynu v té nádobě. V okamžiku, kdy se vytvořil ten projekt regenerace dolní oblasti, tak se vytipovaly tři základní objekty, na které se žádaly peníze z evropských fondů. Byla to vysoká pec jako symbol technologie,
Plyno je jako symbol samozřejmě taky technologie, ale zároveň teda vrcholního inženýrského produktu. A šestá energetická ústředna zase jako doklad vlastně vyspělosti procesu. Vysoká pec číslo jedna, jak se říká, už jenom to číslo značí, že to byla vždycky pec první v tom hutním komplexu. Já bych řekl, že to je takový symbol, který spojuje minulost s přítomností. A dneska vlastně ta vysoká pec je výukovým exponátem, se dá říct, prohlídkovou věží, kde se cestou vlastně toku materiálu lidi pohybujou po té konstrukci, která je zhruba 60 metrů vysoká, dojdou do místa, kde se schazoval materiál vlastně do jícnutý vysoký pece. Věnujou se těm lidem, těm výpravám vlastně průvodci, který seznamujou lidi s prastarým tajemstvím výroby železa. Ten výtah skleněný, který tady teď vozí lidi, předtím bylo zařízení, které vozilo koks, železnou rudu a vápenec jako materiál do té vysoké pece. Takže ty lidi vlastně se můžou si představovat, že jsou tím materiálem, který bude do té vysoké pece vhozený. No a protože se mi zdálo, když jako nesvítí, když nehoří, tak je taková smutná mrtva, tak mě napadlo, že by se aspoň o 15 metrů mohla zdvihnout, ono ve skutečnosti ta nástavba je 25 metrů, tak že by ta nástavba se mohla stát takovým symbolem toho ohně, který vždycky nad tou vysokou pecí vzplál, když toho vysokopecního plynu se produkovalo víc, než spotřebovala šestá ústředna, než pojmul plynojem, tak se prostě ten plyn nad tou vysokou pecí zapálil. Je v tom ještě další symbol, je v tom symbol toho odkazu vlastně ruského konstruktivismu v podobě věže třetí internacionály od Tatlina. Tenhle ten objekt já považuji za vrcholný objev kultury minulého století. Já to mám rád, prostě tohle tento období toho ruského konstruktivismu. I na Gimplu jsem prostě obdivoval Majakovského třeba, prostě vždycky jsem to měl rád. Je to nekonečná spirála, že jo? Je to zase cesta nějaký dynamiky, nějaký prosperity, nějakého vztahu k něčemu, nejen prostě k té materiální podstatě člověčího bytí, ale vztahu i k tomu duchovnímu rozměru. Šestá ústředna byla vlastně zařízení na výrobu vzduchu stlačeného. Tady vidíte dva kompresory, které se dělaly někde kolem roku 1920, mezi roku 2030 se to stavělo. Dneska je to opravdu taková podsta té secesní projekci, kdy vlastně všechny ty tvary jsou krásně zaoblené a je to prostě taková ta krásná industriální strojařina, protože technicky moc to samozřejmě zase nebylo na nejvyšší úrovni. Nicméně dneska můžeme oceňovat hlavně tu krásu těch detailů, kdy si opravdu ti modeláři jako, nebo ti výrobci těch částí, těch kompresorů si dali záležet. Dneska je to samozřejmě něco o něčem jiném, je to klasický čtyřtaktní motor. Tady se můžou děti na to koukat, jak vlastně jsou tady čtyři písty a jak vypadá vačková hřídel, jo, všechny tady tyhle věci. Jinak tady v šestém ústředně bude celá vlastně expozice věnována vzniku českému průmyslu. Zajímavé bude, že průvodce touhle expozici nebude nikdo jiný než Jules Verne. Oba dva vlastně, jak Vítkovice, tak Jules Verne se narodili 1828. Proto je to taková velká technická dětská zvláštnost, že vlastně Jules Verne bude ten průvodce po tom světě historické techniky. Já jsem úplně na začátku prostě trochu trucoval a nechtěl jsem pro
pro ty Vítkovice pracovat, nebo pro pana Světlíka pracovat, protože byl jsem hrozně zaměstnaný, stavila se ČSOB a říkal jsem si prostě, to je daleko a já tomu nerozumím a prostě kdesi cosi, tak jsem prostě na to nějak ani nereagoval, 2 roky jsem se vůbec nevozval a po těch 2 letech teprve mě pan Světlík zatelefonoval. A za 3 týdny jsem přijel do Prahy, do jeho AP ateliéru, on přede mě vytáhl ten modílek 60 cm, jo, jako pohýbal s tím vrškem a říkal, hele, takhle to bude fungovat. A já jsem nějak během 20 minut došel k přesvědčení po pár dotazech, že ten chlap tomu prostě rozumí. A... Tak to nás jsem udělal takhle a on tam viděl ten sál. A vlastně já jsem říkal, tak na podlaze bude to, podlaha konec konců je pořád černá, tadyhle bude patro foaje pro ten sál, bylo to ještě tak odhadnutý, teď ten sál je o něco větší, taková lopata tady, že jo, tadyhle jeviště, lidi na jevišti, v podstatě princip hotovej. A teď jsem mu říkal, no, ten zvon, no, vejde se to tam jedině tehdy, když zvedneme ten zvon. Když to šlo dolů, když to mohlo spadnout dolů, nebo když to pracovalo ještě před 13 lety, tak pro pána krále, aby to nešlo zvednout nahoru. A on jako technik se samozřejmě natchnul pro tu myšlenku, že budeme s něčím hejbat, že jo, něco, co už zarezlo, co možná už... s čím se rozloučili všichni, sedělo to v té nádobě, jak... Já jsem říkal vždycky, jak píchlí kolo, tak to nadechneme, prostě ať se zase postavíme hrdinsky. Vítkovice, ať se nadechnou, resuscitace, zvedáme. No, ta vznikla první fáze, hned asi za 1,5 roku se zvedal. Ten zvon teďkon už nějakých 10 nebo 15 let spočívá na tomhletom železe, na tomhletom zrezivělým tom. A z tohohle, z toho, to je prostě maximálně spodní poloha toho zvonu, níž to nešlo nikdy. A až ho začneme zvedat, tak ten zdvih se pozná, že se tahle část železná odtrhne od této podložky. Je to vyspělý inženýrství, to zdvihání těch konstrukcí, ale úplná novinka to není. Novinka je to v tom, že se zdvihá konstrukce, která se nejdřív musí uspůsobit tomu, aby vůbec šla zdvihnout. Protože ta konstrukce předtím byla technologicky uspůsobená k úplně jinému pohybu, protože vlastně ten plyn, který tady tak jakoby nadýmal, jo, prostě pomáhal při tom zdvihání. 6 cm za hodinu by mělo věc při tom zdvihu, ale počítá se, že se to jde sesynchronizovat takový množství heverů tak dokonale v této křivé stavbě nebude asi snadný, takže se možná stane, že se nějaký hever zadře nebo něco takového a bude se muset udělat technologická přestávka, ten hever opravit nebo nahradit nějakým novým a pak to zase pojede. Máš? Jdeme na ty 4 cm, teraz!
Připravený, hoši, pustíme čerpadla. Pustíme čerpadla. A hlásíme a jdeme nahoru. Teraz jdeme nahoru, teraz. Jednička 5. Dobrý. Olojka 10. Dobrý. Trojka 10. Teďka 10. Dvíháme, dvíháme. Osmička 10. Čtvrka 10. 7, 20. Dobrý, jdeme hore, jdeme hore. Trojka 30. Dobrý. Trojka 70. Dobrý. 80 stojíme a dáváme tie prípravky tam potom. Čtvrka 55. Tady to leželo. A už je to tam. Tenhle ten plynojem je vlastně plynojem vodní, protože on je vysoký někde kolem 30 metrů a jeho spodní polovina, která je vysoká 13 metrů, tak byla plná vody. Ta horní polovina, který se říkalo zvon, nebo říká zvon, tak vlastně jímala ten plyn, ale proti té spodní části se pohybovala. Takže když plynu bylo málo, tak ten zvon byl dole a když plynu bylo hodně, tak ten zvon byl nahoře. Takže je to všechno strašně primitivní, ale strašně chytrý. Na ten rok 1924 samotný ten zvon, ta skořepina, ta subtilní skořepina byla velmi rafinovaně inženýrsky udělaná, velmi rafinovaně. A mně vlastně se strašně líbí, když se k této rafinovanosti přidává rafinovanost ještě zase naše. Jo. Ta rafinovanost toho rozdílu třeba těch, já nevím, 80, třeba 90 let. Myslím si, že tím, že pracujeme soudobě na úrovni, tak necháváme vyznívat chytrost těch našich předků a zároveň deklarujeme, že ani my nejsme žádný hlupáci. Tak jedna čtvrtina toho segmentu bude úplně otevřená směrem k 6. ústředně. Další výřez bude v té části nadzemní, kde byl kdysi plyn. To bude obrovský okno, který bude otevřený přes jeviště na to krásný, fascinující panorama s tou první vysokou pecí. A třetí díra bude ve stropě, což bude vlastně osvětlení, tedy zenitální ze zhora, takovým světlíkem a zároveň taky odvětrání tím světlíkem. No a pak, když se ten plynojem nafouknul, míč byl splaskej, no nafoukli jsme ho, vzniknul nám objem a teď do tohohle objemu, do téhle lahve vestavět loď. Jo, protože tak to je. To je prostě, muselo se tam všechny ty špejličky tím hrdlem nastrkat. A to hrdlo ze začátku bylo strašně malinkatý. Takže všechny ty objemy, ať už kubíky betonu nebo jednotlivý šprušličky těch ocelových konstrukcí dalších, se tam nastrkávaly malinkatýma dírkama. No, od začátku tam chtěl sál pro 1500 lidí, ale jakým způsobem to udělat, se nevěděl. Ono, když se dělá sál pro 1500 lidí a člověk uvažuje zase
o tom programu trošku společensky, tak ví, že tam musí být foaje, že když lidi vypadnou z toho sálu, že někde chtějí něco popít, že tam chtějí pokecat, že se tam prostě musí setkat. Že by bylo fajn, aby tam vzniknul sál ještě menší, s rovnou podlahou, aspoň pro 200, 300, 400 lidí. A to, že mě úplně ve spodnám zůstal prostor, který samozřejmě mohl být taky využitý, já nevím, pro prodej, já nevím, textilu třeba, nebo co, to nevím. Ale zase umění milovný Světlík řekl, krásný bude to galerie. Tady je náš vlastně logistický zázrak, máme tady vlastně takový ten zadní vchod, je to přesně prostor pro najetí do kamionu, ať tady couvnout, vyskladají se všechny věci, jo, naloží se tady do obrovského výtahu a z toho ten výtah jede přímo do jednotlivých pater, tak jak je potřeba, všechno se vyskládá, čili v zásadě pan architekt vymyslel opravdu velmi dobrým způsobem, jakým způsobem se rychle to navést a rychle vlastně vyvést. Do 5 do odpoledne výuka, 8 hodin koncert, všechno se musí stíhat, všechno musí být dynamické, čili v zásadě všechno je možné velmi rychle nachystat. Čili tady tahle logistická část, jak udělat rychlou změnu, ta flexibilita té víceúčelové haly je tady tímhle velmi jednoduchým způsobem zajištěna. Tady vidíte vlastně první takový průhled, kde tam pan architekt nám nechal vlastně tu původní výšku po tom zvednutí. Jo, protože tím, jak jsme zvedli, jo, to vlastně o těch 1492 cm, tak tady vidíme vlastně tu vlastně autentickou výšku a za rohem, kde to je natřeno teď, tak tam to vidíte v celé své kráse a to je ten hlavní galerijní prostor. No, tohle mě musíte nafilmovat tady. Zas tohle umělecké dílo není od Picassa, není od Richtera, jako jo, to je od místních sadrokartonářů. Úžasná věc. I kameramana se jako tím. No. My good fellow, you take romance. Vítejte v kafe Marilyn. Jo, koncepce, jako jo, pop artistická. Dáme tady ty krásné seriografie Andyho Warhola, dáme tomu trochu tady takovou tu, ten pel tady k tomu industriálu. Ty servírky tam budou chodit v těch šatech Marilyn Monroe, jo, tak jak je na ty slavný fotce, jako jo, jak jí fouká teda, jo, v toho, jo, z toho kanálu ten vzduch, tak jako, tak chceme takový koncept udělat, no, jsem zvědavý, jestli nám to někdo bude schopen realizovat tu naši představu, ale já si myslím, že noblesní kavárna zase a restaurace v Ostravě chybí prostě. Nám se vlastně v rámci tohohle z toho projektu stala jedna velká chyba. Takový přehlídnutí prostě. Zjistil jsem už v okamžiku realizace, že nám uniknul jeden sloup, jeden důležitý sloup, který překážel v prostoru a který samozřejmě pro statiku byl hrozně důležitý. Byl to betonový sloup. Ne, že by se stalo něco fatálního, kdyby se zrealizoval ten projekt, jak byl udělaný, ale věděl jsem, že kdyby jsme dokázali vymyslet konstrukci, která by ten sloup dokázala eliminovat, aby tam nebyl, takže vznikne plnohodnotnější prostor. Byla chyba pana architekta Pleskota, jako jo, protože neuhlídal, že uprostřed sálu máme sloup, jo, tak říká, tak na to přišli včas ještě, než se tady tahle věc udělala, že tam zůstal sloup, takže teda se bude nahradit. No a Michalku sloup se říká proto, protože můj strategický ředitel, který vlastně drží ty více práce, tak se odmítl absolutně o tom bavit, že nebude nic, žádná více práce nedá, jako jo, hele, tak musela intervence skončila nakonec u mě, tak od té doby pan Pleskot říká, že to je Michalku sloup. No tak prostě se vymyslela konstrukce, na kterou jsem pyšnej, která vlastně vznikla z chyby. Konstrukce z
přažená ocelová a betonová. Dohromady takový model, já tomu říkám francouzského inženýrství, kdy se spatlá všechno dohromady, aby výsledek byl elegantní. No. Tady máme vlastně to poslední, vlastně takové to čtvrté patro, kde je ta naše mušle, ve které se skoval vlastně ten sálek pro 1500-900 adel. Když se podíváte, tak je to opravdu mušle i ze spodu a to je to zas úplně o něčem jiném. Že to zároveň pasuje ta výseč do toho plynojemu, je otázka toho, co vlastně si Josef Plesko dokázal představit, vymyslet. A v zásadě, když si vezmu, že od té doby, co jsem mu zavolal, že ten koncept měl vymyšlený za 3 týdny i s modelem, jo, tak si myslím, že to hovoří úplně za všechno. Když se protáhne pohledová osa celou Ruskou ulicí, tak vodojem je v jejím závěru. Ten plyn, který přicházel přes plynojem do té 6. ústředny, tak se ještě cestou musel vyčistit v této aparatuře, které se říká vodní čistírna plynu. A k tomu bylo potřeba velké množství vody, které se jímalo právě v tom vodojemu. Schází mě tam takovej ten prostě duňovej hluk, který cítím jakože naprosto fantastický v těch továrních halách a kterých takových areálech byl. A chtěl bych tenhle ten hluk, příjemnej, libej, realizovat pomocí padající vody. Takže bych rád někdy, kdyby se to povedlo, z toho obnovil tohleto vodní dílo a obnovil celou tuhletu čistírnu. Zase něco, jako je ten přístřešek pro ty lidi u Vysoký Pece, kde se shromažďují a cítí nějakou energii, cítí nějakou prostě něco jako intenzivního na tou hlavu, tak z té vody, u jezu, člověk vždycky prožívá něco intenzivního. Josef Plesko tu má 2 sochy, jako zatím. Jako jo, za prvé to je ta čočka, která je v tom plynojemu, což je vlastně autentické sochařské dílo. A samozřejmě druhé je před tou, na tom nástupu do té Vysoké Pece. My tomu říkáme s panem sklenářem jako Josefův pták, jako, že to je takový ten plech, který se vznáší. Ta Vysoká Pec má jednu důležitou jeřábovou dráhu, která zajišťovala právě přísun toho materiálu pro tu tavbu. A mně se zdálo, že by tady se lidi vlastně mohli shromažďovat na jejím začátku, vidět ten dramatický průhled přes ten Skipový most až k tomu vrcholu, ale zároveň jsem si říkal, že by bylo dobře, kdyby na ty lidi nepršelo a teďkon, protože budou čekat na nějakého průvodce, že jo. No tak mě napadlo, že by se vlastně mohla zavěsit na tu jeřábovou dráhu tlustá železná deska. Jsem měl rád ty ladovský ptáky, takový ten symbol jednoduchý. Tak symbol toho ladovského ptáka, takovýho prostě něco lehkýho, levitujícího a přitom vlastně strašně těžkýho, protože ten ocelový plát je hrozně tlustý. A zároveň to visí na 81 tenkých lankách, takže se to i pohybuje ve větru lehce a protože je to strašně těžký, tak se to pohybuje pomálu a zase pomálu se to vrací. Vnímavý člověk si tam může lecos prožít. Geniální stavba, ale jako pro Pleskota normálně. On má ještě geniální jiné věci. Jako jo. Teprve ty věci, které máme v těch předběžných studiích udělány, jako jo, to si myslím, že to jako opravdu jsou super špičkové věci a to si necháme na budoucno.
areál chceme zatím ukončit tímhletím objektem. Česky velký svět techniky, anglicky Science Learning Centrum. Takže je to vlastně výstavní prostor, ve kterém budou výchovné vzdělávací instalace ze všech možných fyzikálních a přírodovědných disciplín, tak aby návštěvník, jak malý, tak velký, pochopil, co to všechno lidstvo vymyslelo, objevilo, na čem vlastně celá ta naše civilizace stojí. Ta zrcadlová stěna, což je to důležitý, protože ta zrcadlová stěna zrcadlí vlastně ten komplex industriální, takže vlastně se zmnožuje celý ten zážitek a při pohledu zevnitř toho industriálu zrcadlí park, který v té návaznosti teprve vznikne. Tady vlastně je pohled, který se otevře, když najedem na prodlouženou, na tu prodlouženou Ruskou, vyjedem tady z toho podjezdu té Místecké ulice, jo, to tím, pod tím kabelem dálničním, který tady necitlivě vlastně rozděluje ty Vítkovice na dvě části. V zásadě tady vlastně bude celý ten bulvár a ta dominanta vlastně vodojemu, plynojemu a šesté ústředny bude nádherně vidět. Prodlouženou Ruskou koncipujeme tak, že máme ji jako dvouproudovou komunikaci s tramvajovým tělesem uprostřed, čili to bude taky zajímavá záležitost, protože počítáme do budoucna i s tím tramvajovým tělesem. My tu tramvaj samozřejmě necháme jezdit po té Místecké ulici, protože to je hodně důležitý, ale zároveň bychom ji rádi dotáhli do dolní oblasti, tou takzvanou ulicí Ruskou, podjedeme, vjedeme do dolní oblasti, dojedeme až k vodojemu, projedeme kolem šestý ústředny a napojili bychom se na ulici, které říkáme prodloužená Vítkovická, a teď se vedou spory, jestli to povede do centra přes tu prodlouženou Vítkovickou a potom se odkloní k tomu centru ta tramvaj, anebo jestli pojede dál ještě kolem toho světa techniky. Každopádně obecně řečeno, ta tramvaj pojede do centra. Klíčová věc, kterou vlastně tady řeším celých 10 let, je vlastně propojení tady dolní oblasti Vítkovic přímo s centrem. A když se na to podíváte jako zase dopředu, tak už jsme tady kousíček od centra. Ono to ještě není moc vidět, nicméně kostel už je tady kousek před náma. A když dojedeme na konec té dolní oblasti, tak se vlastně, už jsme vlastně kousíček zase od Karolíny, jo, a je to pár minut jenom přes lávku, abyste se dostali do obchodního domu. Ostrava byla 200 let koncipována tady jako soustava appendixů. Appendix Žofince, appendix tady Vítkovic, potom vznikl appendix jako dolu Hlubina, appendix tady Trojhalí, jo, a všech těch lokálních hutí, které se rozsekaly do nějakých různých podniků. A my dneska vlastně se snažíme po těch 200 letech udělat dvě věci. Za prvé vrátit to území tomu městu, protože tady vlastně stojíme na cestě, kterou jsme s panem architektem Pleskotem nazvali Stará Topolova. Jo, a je to vlastně cesta, která je na mapách 17. století. A vlastně chceme tu cestu zachovat, protože to je ta historická cesta, po které chodili ti hoši s těma jantarama. Byla ta známá jantarová stezka tady. A my máme tu vizi prostě propojit to, udělat znova to území, jo, ať prostě je jasné každému, že do těch Vítkovic není 5 kilometrů, jak to dneska je, protože všechno se musí objet přes centrum Ostravy a vlastně přes Kunčíce nebo, jo, nebo tady máme přes Mariánské hory, ale že to je vlastně 500 metrů do toho centra. A znova chceme vrátit to do toho původního stavu, jo, kdy po té stezce jantarové se dá projít do toho Ostravy za pár minut. Když to shrnu, tak si skoro nemůžu stěžovat na žádného investora, se kterým jsem spolupracoval. S někým to bylo vynikající, s někým míň a s kým to nešlo, s tím jsem nespolupracoval.
No a v případě pana továrníka Světlíka jsem postupně nabýval přesvědčení, že on je ten jeden z těch jako skvělých. S ním bylo možný myslet. On měl vizi. To je skutečně pravda, že on měl vizi, má vizi a já tu vizi mu pomáhám uskutečňovat. Mám takové tři věci, které se podařily. Za prvé se mi podařilo lahvárnu dostat z totálních trosek na nějaký top globální úroveň. Potom si myslím, že spravení Vítkovic byla taky obrovská práce a projekt Nové Vítkovice je opravdu okno do budoucnosti, to je ten future té Ostravy.